DJI Osmo Action 4, tak se nazývá nová akční kamera ze stáje DJI, která letos vyšla přibližně stejně jako GoPro Hero 12. Já jsem si tuhletu kamerku sebou vzal na dovolenou na týden do Egypta, takže mám fotky a videa rybiček a různých mořských havětí a scenérií sluníčka, písku a tak dále, takže na to se společně ještě podíváme. Nicméně letos bych asi rád na začátek použil naše oblíbené klišé rčení, a to, že je to letos spíše evoluce nežli revoluce. Ale o tom více za chvilku, vezmeme to hezky postupně. Pokud byste se kamerku rozhodli zakoupit a o tom, jestli ano nebo ne, to si povím ještě na konci, tak stejně jako loni máte letos dvě kombíčka. Jedno je standardní kombo, to máme tady, tam je kamera, nějaký dva mounty základní, housing, kabel a ještě krytka čočky jako takový. Potom máte adventure kombo, což bylo i loni, a v tom máte selfie tyčku a mountík navíc a tři baterky s nabíječkou navíc, takže vám to vydrží déle, můžete se s tím rovnou vydat do divočiny a začít natáčet a tak dále. Nicméně nejzásadnější rozdíl je cenovka, která mě osobně nepřipadá jak přehnaná oproti té předchozí generaci, oproti té trojce, tak oboje kombíčko základní, tak to pokročilé, stojí o tisícovku navíc. Nicméně pokud si kameru vezmete a díváte se na ně, říkáte si, to vypadá úplně stejně, nejste daleko od pravdy, vypadá totiž úplně stejně. Jediný fyzický rozdíly jsou v barvě, ta je trošku tmavší, číslovka je červenější a potom tady ta krytka čočky, tak nemá už konečně takovou tu pogumovanou gumičku okolo, ale jsou tady plasty, za který se velice dobře tahá, dá se to krásně vyšroubovat, můžete to vyměnit, koupit si nějaký NDčka a tak dále. Ta gumička mě osobně několikrát sklouzla, trochu se zkroutila, poškodila se a tak dále, tohle je mnohem lepší řešení. Nicméně displej je stejný, zadní displej je stejný, stejně tak je to opět kompatibilní i s loňskýma mountama, což znamená, že pokud máte něco staršího, třeba z 8.2 nebo tak něco tyhle ty klipsničky, tak to můžete použít, můžete si vzít housing, který má ty samé nožičky, opět jde to použít. Takže pokud už jste připravený a máte nějaké příslušenství, tak je kompatibilní, to je velice v pořádku. Stejně tak tady máme stejné rozlišení, stejné frame ratey, máme tady stejný FOVčko, máme tady stejnou velikost baterie, systém je stejný, aplikace je stejná. Zkrátka, v tomhletom směru se toho moc nezměnilo. Říkáte si ale, Maty, stojí to o litr navíc, tady přece nějaký rozdíl být musí. Ano, je tady rozdíl senzoru a ten je větší, mnohem větší. Má místo 1/1,7 palce, má teďka 1/1,3 palce, což je opravdu o dost větší, pokud se bavíme o akčních kamerách. A abych řekl pravdu, koukal jsem se na srovnání s trojkou i s dvanáctkou, než bych si je mohl vyzkoušet, ale těch srovnání je na internetu hromada. A musím říct, že se mi líbí barvy z tohohle, z této akční kamery asi úplně nejvíc. Mají za mě asi nejlepší dynamický rozsah ze všech těch kamer, mají nejlepší barvy. Oproti GoPro jsou chladnější, ale přirozenější. GoPro má víc takovou tu saturaci. Líbí se mi barevné podání, líbí se mi low light. Ten je tady úplně někde jinde. Díky tomu, že máme větší senzor, tak máme i lepší low light. A oproti GoPro i Action 3 máme nejenom více detailů v záběru, ale máme i více světla. Reálně v tmavých oblastech je vidět, co se děje, jak to vypadá a tak dále, což de facto u žádný akční kamery, když to tak ve smluvu uzovkách, doteďka nebylo. Díky většímu senzoru máte automaticky zapnutý HDR ve všech rozlišeních a frameratech, což asi dává smysl, když jsem říkal, že se mi líbí mnohem víc dynamický rozsah. Nově tady máme teďka D-Log M místo D-Cinelike, což je de facto 10-bitový mod, takže z toho dostanete ještě větší barvy, ještě lepší dynamický rozsah. Jak už jsem říkal, dynamický rozsah je parádní, líbí se mi barvičky, low light je fantastický a opravdu se mi líbí detaily, které z něho dostanete, i to, že je poznat, kde jste zrovna a co se tam děje. Co se týče stabilizace a výdrže na baterku, tak ta mi připadá de facto stejná jako u loňské generace. Ve 4K30 se dostanete na nějakých 150-160 minut, pokud se budete hodně snažit. Ve větších rozlišeních je to samozřejmě méně, ale plus minus na tu hoďku až hoďku a půl se dostanete, což je krásná hodnota. Co se týče stabilizace, tak je tady samozřejmě nějaká nová Rocksteady verze, ale já už nevidím rozdíl. Stejně tak GoPro má teďka nějakou stabilizaci 6 nebo něco. Prostě já už nevím, co na tom vylepšovat. Je to
pořád stejný de facto, jako největší rozdíl byl v prvních dvou, třech generacích. Je to hodně stabilní, drží to i nějaký úhly, znamená, že to můžete de facto otáčet o větší úhly nebo dokonce otočit celý a drží to horizont a tak dále. Ta stabilizace je fantastická. Já jsem to nepoužil v žádných extrémních situacích, jak jsem říkal, měl jsem prostě selfie sticku, na tom jsem měl zavěšenou kamerku, potápěl jsem to mezi korálový útesy a točil jsem rybičky, takže nic, co by vyžadovalo extrémní stabilizaci, ale z těch produktových videí je vidět, jak moc stabilní to dokáže být a jak moc dobře to vypadá a zajímá mě, co s tím chtějí dělat do budoucna, protože za mě už není co vylepšovat. Jsou tady ještě nějaký rozdíly, je zvýšená vodotěsnost z 16 do 18 metrů. Letos díky GPS Bluetooth modulu můžete vytáhnout telemetrický data z kamery, což je trošku ostuda, protože ostatní kamerky už to mají zabudovaný v sobě nebo používají GPS z telefonu, ale konečně to jde vytáhnout a můžete vytáhnout i gyrodata pro stabilizaci FPV videí. Takže pokud používáte nějaký stabilizační software pro FPV videa, tak můžete použít ty data a mít mnohem stabilizovanější video. Za to za mě paleček nahoru. Takže dejme tomu, že se nacházíte ve stavu, chci si koupit svoji první akční kameru, nechci dávat 3, 4, 5 tisíc za Niceboy, Lamax a tak dále, chci něco lepšího, mám tedy něco mezi 10 tisíci až 15 tisíci korunami, co si mám koupit? Kup si Action 4, rozhodně. Barvy fantastický, stabilizace fantastická, výdrž na baterku, pecka. Koup si ale Adventure Combo, protože dostaneš 3 baterky navíc a za ten litr navíc se to vyplatí, máš tam i selfie stick a tak dále, pecka. Pokud máš trojku a chceš upgradeovat, tak ne, aktuálně se to nevyplatí. Jestli vyloženě netoužíš po videích, které budou natáčeny v noci, aby vypadaly trošku lépe, protože to je jedna ta největší specifikace, která je tady podstatná, tak se to nevyplatí. Ale za mě tato kamerka točí lépe než trojka, než Hero 12, než Hero 11. Z těch barev, z toho používání a tak dále. Mě třeba tato kamera v životě nenechala ve štychu a GoPro už se mi párkrát zaseklo, přehrálo a tak dále. Takže já osobně bych po té čtyřce hmátnul jako po první kameře, ale ne jako po upgradeu. To je ode mě asi všechno, doufám, že se ti video nebo mám video líbilo, jsem začal tykat najednou. Líbilo, pokud ano, paleček nahoru, odběr zvoneček, mějte se krásně, nebo měj se krásně a zatím ahoj.